Naše planeta je obydlena úctyhodným množstvím rozličných forem života. Rozdíly plynoucí z úsilí o zachování existence, při kterém každý živočišný druh uplatňoval odlišný přístup pro přežití, vysvětluje evoluční teorie. Některé druhy se adaptovaly na potravu pocházející z dříve nevhodných zdrojů, jiné získaly výhodu tím, že se naučili účinně bránit predátorům. Další se přemístili do prostředí, kde mohli přežít jen oni. V různých skupinách živočichů docházelo k dalším přizpůsobením. Například u dinosaurů, ptáků a savců se vyvinula schopnost létat nezávisle na sobě. Veškeré adaptace, které evoluce vynalezla, se mezi sebou různě kombinovaly a procházely přirozeným výběrem. Během tohoto procesu některé druhy zanikly a jiné na planetě zůstaly dodnes. To je příběh evoluce a zároveň také malé karetní hry stejného názvu. Mé jméno je Petr Čáslava a rád by se vám této karetní hře vysvětlil pravidla. Základ hry evoluce tvoří karty. Na rubu mají symbol živočicha a z druhé strany potom rysy, které vaši živočichové budou moci v průběhu hry získávat. V krabici naleznete také červené plastové žetony potravní banky, modré žetony potravy navíc a žluté žetony tuk. Ke hře budete také potřebovat klasické herní kostky. Pokud se právě teď začínáte obávat složitosti pravidel, dovolte mi, abych vás rovnou uklidnil. Hra evoluce o původu druhů je i přes svoji, řekněme, vědeckou popisnost, hrou rodinou. Na začátku hry promíchejte herní balíček a rozdejte každému hráči 6 karet. Zbývající karty položte doprostřed stolu, budou tvořit dobírací balíček. Poté je potřeba určit prvního hráče, k tomu můžete využít například kostku. Hráč, který hodí nejvyšší číslo, zahájí hru. A teď, abych to neskazil. Každé kolo hry evoluce se skládá celkem ze 4 fází. Je to fáze vývoje, fáze určení potravní banky, fáze krmení a fáze vyhynutí a dobrání karet. Fáze vývoje tvoří hlavní část hry, ve které se budete snažit vypěstovat si co nejvíce života schopných tvorů. Na paměti ale musíte mít, že budete muset v zápětí nějak nakrmit a to ne vždy bývá jednoduché. Nicméně vraťme se na začátek. V ruce máte 6 karet a teď je jen na vás, jak je zahrajete. Nemusíte je dokonce ani zahrát všechny, nicméně počínaje prvním hráčem se hráči střídají v tazích a vždy mají možnost zahrát jednu kartu. Tu mohou umístit na herní stůl buď jako živočicha, tedy lícem dolů. Nebo ji mohou vyložit jako rys k již existujícímu tvoru. Na některých kartách jsou uvedeny rysy 2. Při vykládání takové karty se musíte vždy rozhodnout, který z obou rysů využijete. A kartu tak následně zasunout pod vašeho tvora. Vaše rozhodnutí je konečné. Později v průběhu hry nelze výběr měnit, kartu přesunout nebo se rozhodnout pro druhý rys. Některé karty, například komunikace,
lze využít pouze ve spojení se dvěma živočichy. Vazba je na kartách naznačena červenými šipkami. Kartu položte mezi dva živočichy a tím mezi nimi vytvoříte spojení. Poté, co zahrajete zvolenou kartu z ruky, pokračují ve hře samozřejmě ostatní ve směru hodinových ručiček. Když na vás znovu přijde řada, můžete vyložit nového živočicha nebo rys. Pokud nechcete hrát nového živočicha ani ke stávajícím živočichům přidávat nový rys, můžete říct: stojím. Tahu se musíte vzdát i v případě, že už nemáte žádné další karty, které byste mohli zahrát. Jakmile se jednou vzdáte tahu, nemůžete do konce fáze vývoje hrát další karty. Hráči se střídají ve vykládání karet tak dlouho, dokud se všichni postupně nevzdají dalšího tahu. Teď je potřeba zjistit, kolik bude v daném období k dispozici potravy. S tím vám pomůže vaše kamarádka kostka. Ve dvou hráčích hoďte jednou kostkou a přičtěte dva. Ve třech hráčích budete potřebovat kostky dvě a ve čtyřech hráčích použijte součet dvou kostek plus dva. Podle výsledku hodu přesuňte do středu stolu odpovídající počet červených žetonů potravy. Během této fáze si hráči v pořadí od začínajícího hráče berou vždy po jednom červeném žetonu z potravní banky. Samozřejmě je jasné, že pokud jste si v předchozí fázi vytvořili třeba Tyrannosaura Rexe, budete mu muset sehnat něco pořádného k jídlu. Na druhou stranu i takový křeček džungarský bude potřebovat něco k zakousnutí. První hráč si vezme jeden žeton a poté následují ostatní hráči ve směru hodinových ručiček. Žeton vždy umístí na jednoho ze svých živočichů. Hráči se střídají tak dlouho, dokud jsou v nabídce nějaké žetony. Z potravní banky si můžete brát vždy pouze jeden červený žeton. Ale pozor, některé rysy, právě například komunikace, umožní toto pravidlo porušit a vzít si několik žetonů současně. V takovém případě má text na kartě vždy přednost. Další přiřazené rysy vám mohou poskytnout i modré žetony potravy. K tomu se ale vrátíme o něco později. Nejprve je potřeba říct, že živočich, na kterém je umístěn jeden žeton potravy, se považuje za plně nakrmeného. Pokud ovšem nemá rysy, které jeho nároky na potravu zvyšují. Jako příklad si můžeme ukázat takového masožravce. Ten určitě zblajzne víc, než kde jaký přežvíkavec. A proto mu musíme zajistit celkem dva žetony potravy. První za živočicha jako takového a plus jedna za rys masožravosti. Naštěstí dravci si dokáží zajistit potravu i sami a nejsou tak úplně odkázáni na přísun potravy zvenčí. Pokud máte vyšlechtěného tvora s masožravostí, můžete místo braní žetonu z potravní banky zaútočit na jiného tvora a zblejznout ho k večeři. Zaútočit můžete dokonce i na jiného masožravce, či dokonce vlastního živočicha. Ale je jasné, že soupeřovo stehínko bude určitě chutnější. Rys můžete využít jen jednou. Abyste si to poznačili, můžete ho při prvním použití otočit o 90 stupňů. Pokud se vám podařilo sežrat jiného tvora, což není úplně jisté, protože soupeři se mohli vyvinout v pěkně záludné potvůrky, vezměte si ze zásoby dva modré žetony potravy a umístěte je na svého masožravce. Jednotlivý živočich může mít přiloženo i více karet rysu tukové tkáně. Například pokud se snažíte stvořit vepředomácího.
Kdykoliv během hry potom platí, že je-li živočich nakrmený a vy máte možnost, získáte další žeton potravy, smíte ho vyměnit za žlutý a umístit ho na tukovou tkáň. Na každé kartě tukové tkáně smí ležet jen jeden žeton potravy, který ale můžete proměnit zpátky ve fázi krmení a skonzumovat ho, pokud přijde nutnost tvora nakrmit a potravinová banka by byla například na suchu. Na začátku této fáze se všichni živočichové, kteří nejsou plně nakrmeni, přesunou na odhazovací hromádku spolu se svými rysy a všemi párovými rysy, které jsou s nimi spojené. Každý hráč má vlastní odhazovací balíček a je povoleno dívat se na karty ve svém vlastním odhazovacím balíčku, nikoli však na karty v odhazovacích balíčcích soupeřů. A to už jsme skoro na konci. Před začátkem dalšího kola je potřeba ještě rozdat karty. To se může chopit začínající hráč a každému hráči dát po jedné kartě. Zároveň dá každému hráči navíc tolik karet, kolik danému hráči přežilo živočichu. Výjimku tvoří situace, že hráč nemá žádného přeživšího živočicha a zároveň nemá žádné karty na ruce. Takovému hráči potom dejte 6 karet, stejně jako na začátku hry. Po rozdání karet kolo končí. Všechny žetony potravy, kromě žetonů uložených v tukových tkáních, se z karet vrátí zpět do společné zásoby. Poté následuje další kolo hry, které začíná novou fází vývoje. Pozice prvního hráče z předchozího kola se posune na dalšího hráče po směru hodinových ručiček. Když je dobírací balíček prázdný, začíná poslední kolo. Je možné, že některý z hráčů nebude mít do posledního kola všechny karty, které mu podle předchozích pravidel náleží. Každopádně po tomto posledním kole je potřeba ještě spočítat vítězné body, abychom mohli určit vítěze. Po vyhodnocení fáze vyhynutí si hráči spočítají vítězné body. 2 body za každého živočicha, který se dožil konce hry, a 1 bod za každý rys přeživšího živočicha. Další body získá hráč za rysy, které zvyšují požadavek na potravu. +1 například za masožravce nebo dokonce +2 za parazita. Takže například tento živočich dává 2 body sám o sobě, má 3 rysy, to je dohromady 5, +1 a +2, to je dohromady 8 vítězných bodů. Hráč, který má nejvíce vítězných bodů, se samozřejmě stává vítězem hry. V případě schody vítězných bodů vyhrává ten hráč, který má ve svém odhazovacím balíčku nejvíce karet. A to máme vše. Doufám, že si hru užijete. Zároveň podotýkám, že pokud smícháte karty ze 2 základních sád, můžete hrát až v 8 hráčích. Dobře se bavte.